Urania uvádí. Vydejte se s našimi kamarády Kubíkem a Šroubíkem na jejich první velká dobrodružství. Kubík je přirozeným vůdcem této dvojice, ale jeho rozhodnutí občas nejsou správná. Šroubík je naopak hravý a vždycky se dostane do maléru. Oba dva zažijí nezapomenutelná dobrodružství. Kubík a Šroubík. Sledujte na dětském YouTubeovém kanálu Dingy.cz. Bořek stavitel. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Péďa a Julča, Rolík a Max, Lůďa a Týna, přivítá nás. Pak Bořek rozdá práci všem, tak začíná jejich radostný den. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Micka, ptáček, Václav i Hugo je rád, že si můžou spolu celý den hrát. Znáte Bořka, všechno spraví. Znáte Bořka, šikulu. Týnina stěhovací služba. Ahoj kamarádi, čeká nás práce na novém domku pana Moudrého. Ano, dneska se tam stěhují, viď? Přesně tak, Béďo. Musíme naložit střešní okno a všechna prkna. To je hračka Bosku. Jo. Dobře, Bosku. Ahoj, Vespolek. To jsem ráda, že jste vstali tak časně ráno. Já ještě moc vzbuzený nejsem, Týno. To nevadí, Rolíku. Dneska tě nepotřebujeme, takže můžeš spát dál. Dobře, Týno. A díky. Takže, parto, vyrážíme. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem. No, snad. Dokážem to udělat? Jasně, dokážem. Zdravím, pane Moudrý. Paní Moudrá? Dobré ráno, Bořku. Jedete do našeho nového domku? Je tam spousta práce. Bez obav, pane Moudrý. Všechno máme pod kontrolou. Přesně, tomu celou dobu říkám. Jenže on se pořád strachuje, vy. Je lepší, když jde všechno pěkně, jak má. A navíc nemám čas. Než přijedou stěhováci, musím zkontrolovat spoustu věcí. Nezapomněl jsi na něco? Jestli jsem nezapomněl, já o ničem nevím. Tohle jsem našla v kuchyni na stole. Ano, můj pracovní sešit. Děkuji, drahá. Ale není zač. Tak už běž. Ještě musím zabalit pár věcí, Bořku. Přijedu později. Dobře, paní Moudrá. Zatím naschle. Kamarádi, pojďme se pustit do půdní přestavby. Co je to půdní přestavba? Přeměníme půdu pana Moudrého na novou ložnici. Bude u ní dokonce i koupelna. Jo, no tohle. To mi připomnělo, že než připevníme sprchu, musíme vypnout vodu. Pojď, Béďo, vylož všechna prkna a začneme s novou podlahou. A je to, Týno. Zdravím, Týno. Přivezla jsem vám termosku s čajem a trochu sušenek. Moc děkuju, paní Moudrá. Vymyslíte na všechno. Mluvil tu někdo o čaji? Určitě vám přijde vhod, Bořku. Jak vám to jde? Výborně. Podlaha už je hotová a právě chci přidělat nové okno. To je náš telefon. Zajímalo by mě, kdo nás může volat do nového domku. Ty sušenky vypadají dobře. To snad ne. A nemůžete s tím nic udělat? No dobrá, chápu. Kdo to volal, paní Moudrá? Ta stěhovací agentura. Řekli mi, že jim spousta lidí zůstala doma s chřipkou a můžou přijet až příští týden. No, to ne. To je vůbec dobré. Mám nápad. Co kdybychom vám to přestěhovali my? To je od vás moc hezké, Bořku, ale máte tu ještě hrozně práce. S tím si starosti nedělejte. Béďa s Julčou a já zajedem do vašeho starého domu hned teď. A Lůďa s Maxem přijedou za námi, jak to tady budou mít hotové. Dobře, Týno, tak jeď. Tyhle krabice vezmeme jako první. Jasně, Týno. A co můžu vzít já? Co třeba...
Aha, golfové hole, paní moudré. Paráda! Buď opatrný, Béďo. Dobře, Týno. Odtoková roura není ucpaná. Zkontrolováno. Oh, pro pána, co to bylo? No, to je jedno. Jeden poklop na jámu, vyměněný, zkontrolováno. Trochu doleva, Lúďo. To je ono. Už jsme tady, paní moudrá. Děkuju ti, Julčo. A díky, Béďo. Vy jste rychlí. Pospíš, Béďo, dáme si závody. Sedí báječně. Výborně, Lúďo. Díky, Božku. Už můžeme jet pomoct Týně? Ano, můžete, Maxi. Bezva, honem, Lúďo, ať dohoníme ostatní. Jasně. Červený panáček znamená nepřecházet. Zkontrolováno. A zelený panáček znamená bezpečně přejít. Zkontrolováno. Školní přechod funguje naprosto bezchybně. Hotovo. Výborně, Lúďo. Můžeš vzít tu pohovku. Dobře, Týno. Jú, to je zábavné. Honem, Lúďo. Jasně, Maxi. Zbombal, Maxi. Jsme zpátky, Týno. To je paráda, když můžeme takhle stěhovat. Bořek už má hotový strop a bude dlaždičkovat sprchový kout. Teda ten ale pracuje rychle. Vezmi tuhle matraci, Béďo, a Julča... ty můžeš vzít tu lampu. Dobře. Létající pohovka? Já mám snad halucinace. Jom podom, jom podom. Jsme tady, paní moudrá. No to vidím. Už tam moc beden nezbylo. Přivezu je. Všechny kontroly na seznamu udělány. Hotovo. Je čas, abych šel naproti stěhovákům. Připravena, Týno? Připravena. No, cože? Kam se to všechno podělo? Určitě to byla vaše lampa. Jela tamhle tudy. Zavolej policii. Někdo nám sebral všechny naše věci. Paní Trnková viděla, jak nám odlétá pohovka, kdo ví kam. Uklidni se, drahý, všechno je v pořádku. Stěhovací firma nemohla přijet a tak nám ty věci odstěhovala Týna a její tým. Jo, bylo to parádní. Opravdu? Dobrá. Děkuji vám všem. Ale co naše půda? Všechno je hotovo, nemějte obavy. Šlo to jako po másle. Výborně, Božku. Vypadáš trochu uříceně, drahý. Co kdyby ses trochu osprchoval a uklidnil se? A víš co? Myslím, že to půjdu udělat. Stěhování domu je ohromně vzrušující. Bylo by zábavné dělat to každý den. Jednou mi to úplně stačí, Julčo. Dobře, parto, je čas jet domů. Božku, neměl jsi ještě něco udělat? Já myslím, že ne. Ano, máš pravdu, Týno. Zapnout zase vodu. Proč ta voda neteče? Co s tím asi bude? To je pan Moudrý, pro páníčka. Ale nic si z toho nedělej, drahý. Aspoň víme, že sprcha funguje.
Na pořadu spolupracovali Barbora Margitová, David Prachař, Eva Hrušková, Libor Terš, Tomáš Racek, Marcela Kyselová, Petr Gelnar, Otmar Brancuský, Luděk Polivka a Iva Valentová. Vyrobilo Centrum tvorby pro děti a mládež Česká televize 2004.